Pravidelná doprava osobních vozů, ale hlavně kamionů se podepsala na špatném stavu pravého pruhu jižní spojky před Lanovým mostem. Technická správa komunikací se proto rozhodla vozovku opravit ještě před začátkem zimní sezóny. Tak jedná se o úpravu pravého jízdního pruhu, což je ten pomalý, nejvíce zatížený kamionovou dopravou. Jsou tam vyjeté koleje a proto jsme se rozhodli před zimní sezónou ještě tento povrch vyměnit, protože by se to stával tento úsek velmi nebezpečný. Podle Barbory Liškové nebudou mít nižší teploty vliv na kvalitu opravené vozovky. Teď jsou teploty, které ještě umožňují k tomu, že bychom pracovali na opravách. Jedná se o pouze výměnu horní vrstvy vozovky, to znamená, že se provede frézování a vymění se nový povrch. Kamiony tak budou moci využívat zbylé dva pruhy. Řidiči by si tak měli dát pozor na možné dopravní komplikace. Je to rychlá, krátká oprava, která bude trvat pouze do 1. prosince. Technická správa komunikací dále plánuje opravu sjezdu z jižní spojky do ulice v Koryte, která by měla probíhat do 7. prosince. David Vilček, Televize Praha.